Dámy a pánové, milé děti, před mnoha lety existovalo na Slánsku několik kamarádských společenství, řekněme klubů, jejichž členové po své každodenní, jistě vysilující práci, měli tenkrát ještě dost energie a času na vymýšlení, přípravu, organizaci a realizaci různých hovadin a kravin. Tyto z pohledu dnešního seniora odsouzení hodné až protizákonné akce by se daly svým rozsahem označit jako méně, středně, ale i velmi náročné. Do této na posledním místě jmenované skupiny se směle může zařadit cyklopivní velkozávod Tour de Beer. Trasa závodu vedla dvěma okresy, měla 10 etap, jejichž starty a cíle se nacházely ve městě Slaném a 8 dalších obcích. Otcem myšlenky byl slánský občan Hofy a pořádajícím týmem klub Kalajských supů. Dlužno dodat, že se tento projekt dočkal neuvěřitelných 20 ročníků. Proč Tour de Beer? Každý závodící jednotlivec byl povinen při startu do každé etapy skonzumovat jedno pivo, tedy 10 etap rovná se nejméně 10 pivům v cíli a v každém borci. Kdo toto nesplnil a snažil se všude přítomné, pozorné kontrolory obelstít, byl ze soutěže okamžitě a bez milosti vyloučen. Ačkoliv byly realizačním týmem předpokládány a jednohlasně schváleny 10% ztráty, ku podivu přežili všichni zúčastnění. Těžké úrazy žádné, lehkých zranění přiměřeně. Nyní vám nabízíme k laskavému shlédnutí jakousi změť ze 2, možná 3 ročníků. Následnost jednotlivých etap snad odpovídá skutečnosti. Jsme v Slaném na Jungmanově třídě, je poslední červnová sobota ráno a před restaurací na skále panuje nezvykle čilý ruch. Píše se rok 1984. Tento den se uskutečnil start 3. ročníku závodu Tour de Beer. Všichni borci již u restauračního žlábku odevzdali moč k dopingové zkoušce a nyní se plně soustředí na poslední doladění svých strojů ke startu. Mnozí si soudružsky předávají své zkušenosti a v tuto chvíli nezáleží nikomu na tom, jsou-li členy klubu Kalajů, Plotu, Paroháčů, Vindigo, Bombes, Tunelářů, Vepřovek či Fánklubu a zřejmě i dalších, na které dnes již těžko vzpomeneme. Plombování přehazovaček, jedna z přísných regulí, které zaručovaly poctivý a vyrovnaný boj. Sanitní vůz značky Simca 1300, sponzorovaný manželi Šárovými. Vlajkonož paroháčů Pepa Mička a jeho kolegové. Všude přítomná média a touha některých účastnic zviditelnit se. Opět paroháči ve své síle a kráse, tenkrát. A zřejmě jejich klubový maskot Jarda Mizera, vůz nezávislé televize Kalaj a nepostradatelné asistentky. A zde záběr do samotného depa. Zatím zde panuje klid. Každý tým a každý stroj má své přesně přidělené místo v pozadí příprava borců na slavnostní prezentaci. A to už je kapitán Vindiga Pedris doslova přebitý energií a šíša za plot. Co pak asi Hofy mu slíbil? Že bych si včera na Bucku zase nablil do fotokomůrky? Opět přenosový vůz televize Kalaj s meditující pracovnicí a zde se nechal kameraman Vojtín očividně strhnout fortelně stavěnou slečnou Dadulí z televizního štábu. Krátce před startem explodovala duše na předním kole bicyklu jednoho z borců.
a zde jsme svědky skvělé sehrané týmové práce. Závada je za několik sekund odstraněna. V závěru pak zvláště pro dámy zajímavý pohled na vypracované pozadí Lády Meznera. Velmi pěkné gesto člena plotu nabízí kalajským soupeřům francovku a ti s radostí přijímají. Náhradními díly plně vybavený doprovodný vůz týmu Bombes. Všemi očekávaná chvíle se blíží. Vidíme smuteční trio, které tvoří pánové Richter, Rolinec a Kutil. A za nimi v jejich vleku na jednonápravovém podvozku rakev krušovické dvanáctky, jejíž výroba byla právě ukončena. Zdají se být klidní a vyrovnaní, ale v jejich srdcích je jen bolest a žal. Start. Závodníci doslova letí ke svým bicyklům a celý peleton jako jeden muž vyráží vpřed. Jsou mladí, svěží, plní odhodlání čestně bojovat, nepovolit, zvítězit. Cílovou stanicí první etapy je restaurace Zimní stadion. Borci mají za sebou téměř 1 kilometr. Vyprahlé družstvo plotu doslova touží po druhém povinném pivu. Několik málo minut odpočinku, zvolení té správné taktiky a znovu na trať. Zdá se, že se většina týmů rozhodla pro plošné rozestření jednotlivců do celého pelotonu. Vidíme tedy pestrý barevný mix dresů jednotlivých klubů. Barovně žlutá či jásavě červená kombinovaná s bílou, to jsou barvy dvou kalajských mužských týmů. V tandemu Milan Zápotocký s Tondou Štemberou na háčku. A zde máme již nádherný pohled na poklidný průjezd kalajských žen. A je tu první karambol. Protagonistou je favorizovaný kapitán Vindiga Pedris. Svoji rozladěnost dává očividně najevo, ale zdá se, že je mistrem v řešení takovýchto situací. Smuteční trio a Pepa Rolinec v těžkém záběru. Studeněves, cíl druhé etapy, chvilka na likér. Celý závod je pod neustálým drobnohledem médií. Rozhovory s pořadateli a samotnými borci jsou samozřejmostí. A toto je již trasa Studeněves Risuty. Neúnavný komentátor Marty Šára barvitě vše popisuje dychtivým posluchačům rádia Svobodný Kalaj. Zkušenosti starších se hodí třeba i s křížkem po funuse. A máme tu start do čtvrté etapy. Etapy Risuty Malíkovice. Za doprovodnými vozy okamžitě vyráží hustý roj závodníků. Ve třetině závodu na nikom není patrná sebemenší známka únavy. A to je vskutku obdivuhodné. Obdivuhodná je však i neskonalá drzost, se kterou řídí pořadatelé provoz v protisměru. A zde vidíme ukázku vzorné péče o klubového favorita. Toto je naopak nečestné využití doprovodného vozu k úspoře vlastní energie. To borci ze smečenského plotu mohou komukoliv zpříma pohledět do očí. Jejich vypracovaná těla a skvěle zvládnutá technika samotné jízdy je jasnou zárukou výborného času nejen v této etapě. Ano, jsme v Malíkovicích, cíli čtvrté části závodu. Jsme svědky hromadného vyjádření hluboké a upřímné soustrasti nejen nad krušovickou dvanáctkou, ale i nad zrušenou obecní hospodou. Borci se museli odbít láhovým. Z místního rozhlasu se náhle line hudba. A znovu směle vstříc smrtícímu stoupání k drnku. Zde se projeví nejen fyzická, ale i psychická připravenost každého bojujícího jednotlivce. Někteří se sedají již při výjezdu z obce a volí takzvanou taktiku tlačení. Ale pozor, ani tuto není radno přehánět. Pomoc potřebným přispěchal nabídnout Standa Berkovec se svojí Tatrou 603.
ukázkovou a skvěle vytříbenou techniku ke zdolávání maximálních převýšení demonstruje Sláva Soukup. Vyhlášená malíkovická serpentína a pánové Holub, Krunsl jdou do pedálů. Mladoboleslavská škodovka doslova obsypána parazity z různých klubů. A za to, že si pár filutů našlo lesní zkratku, také jistě padne pár zasloužených trestných bodů. Převoz nebožky má maximální přednost. Je jí však souzeno vstát z popela jako bájný pták Fénix. Kolo se nám v lodenici polámalo a těžkej Béda málem udělal bác. Ale jsou tu přece zlaté české ručičky. Několik odborných hmatů zapružit na správném místě a tadáda, jedeme dál. Stylem tlačmo, ostrou svižnou chůzí zdolávají borci stoupák z Mšeckých Žehrovic. Tento záběr není zrychlený, to rovinář Zdeněk Richter nasadil své neuvěřitelné tempo. Neznámý deviant v černém plášti nečekaně srazil ze sedla favorizovaného Hofiho. Zřejmě uprchl z výchovného zařízení ve smečně. Pohotové sestřičky se snaží násilníka zabavit, aby nedošlo k plánovanému zneužití. Nezbytná průběžná kontrola technického stavu, zejména pak brzdového systému. A verdikt? To půjde s Bohem. Mé milé Mšecké Žehrovice, jako velbloud, když vycítí blížící se oázu, zrychlují i naši borci. Pravdou je, že to, co cítí, není voda, ale deváté pivo v cíli osmé etapy ve Mšeci v noblesní restauraci zvané U kulaté báby. Po krátkém odpočinku týmy čeká předposlední část tohoto velkolepého závodu, trasa Mšec-Třtice. Vlajkový vůz kalajských supů je pro mnohé světlem ve tmě. Většina borců již jen těžko rozeznává vozovku od okolních pastvin. A teď jsme svědky něčeho výjimečného. Vrchní mistr plot klubu Jaro Veselý, řečený Šťáva, vystartoval ze Mšece s nemalým zpožděním. Zřejmě mu bylo jedno pivo málo, ale podívejte se, jak se nekompromisně dere peletónem k předním pozicím. Pepa Rolinec udává neuvěřitelné tempo při výjezdu do cílové roviny deváté etapy. Tohle není rodinný výlet, to je tvrdý stíhací boj. Správné nasměrování v cíli je při takovýchto rychlostech životně důležité. Bylo by vskutku smutné skončit tak slibně rozjetý závod ve zdi třtického pohostinství. A nyní na všechny tyto úžasné, zanícené vytrvalce čeká poslední desátá rozhodující etapa. Je tu velké finále, síly jsou stále vyrovnány. Peleton se valí po hrázi rybníka Bucek. Vlevo muž s kárkou, jak unikl pořadatelům. Na čele neustále jedinečný Pepa Rolinec. A je to skutečně on, kdo s drahou krušovickou zesnulou ve vleku výjíždí jako první do cíle. Jak smrti znavený, ale šťastný. Za obdivného skandování nadšených fanoušků dojíždějí do cíle další a další borci. Každý, kdo dnes vydržel, zvítězil. Poté zasedla v buckovské restauraci odborná jury, která vyhodnotila a vyhlásila nejlepší týmy i jednotlivce. Občerstvení jistil Fanda Bříza, dlouholetý odpovědný vedoucí tohoto stánku. Poměrně neobratný pokus Pepy Míška o černý prodej údajně vstupenek na večerní zábavu. Tedy zábava byla. Debatovalo se, občerstvovalo se, hrálo se, zpívalo se, tancovalo se, i policejní hodina se malinko překročila, ale to už na záznamu není. Buď to kameramanovi došel film, anebo se zkrátka ožral. Thank you.
Thank you.